Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnes budeme mluvit o filmech, penězích, charitě a především o živobytí, které představuje pojízdné kino. Kino na kolečkách. Mým hostem je totiž šéf kinematografu bratří Čadíků, Josef Čadík. Pane Čadíku, já vás vítám v rádiu číslo 1 v naší republice. Dobrý podvečer přeju. Také vám přeji. Hezký podvečer. Jsme na začátku září, je to vaše už historický 28. konec léta v terénu. Jak to nesete, že zase končí sezóna? A tak nesu to, čím jsem starší, tím to nesu. Na jednu stranu dostává zabrat fyzická schránka, ale na druhou stranu to nesu. Opravdu mám z toho obrovskou radost, co se podařilo, a jsem osudu vděčný za to, že je to takové, jaké to je. Jaká je vaše, nemyslím vaše, ale vašeho kina teplotní hranice, pod kterou už nejdete? Už to nejde pod zkrátka. Teplotní hranice, já myslím, že žádná neexistuje. Protože ti hoši, co s tím jezdí, tak chudáci trpí, když stojí někde na náměstí a venku máte, já nevím, 33, 34, tak chudáci si to tam musí nějak odžít. A to stejně já, když jedu za nimi a stavíme v těch vedrech ty konstrukce, tak si to taky tak musím odžít. No a teď, když už se ochlazuje? Tak nám to taky nevadí. My jsme jaksi zvykli úplně na všechno a děkuji osudu, že jsme to přežili ve zdraví. To říká Josef Čadík, pan kinematograf, náš dnešní host. Vaše filmové léto je vždycky spojeno s charitou, na to jsem se chtěl zeptat, jaký směr jste si vybrali letos, řekněte to posluchačům. My jsme v roce 98 poprvé vyjeli, že budeme vybírat penízky. Tenkrát byla pod vodou ta naše Jižní Morava, tak jsme jí chtěli pomoci. No a tak nějak jsme zůstali u toho projektu Charity a já jsem rád, že za těch od toho roku 98, je to tuším, že 21. 21 sezon a za těch 21 sezon se nám podařilo dneska, můžu směle říct, 14,5 milionu. Nikdy bych nevěřil, že vyberu 500 000. Nikdy bych nevěřil, že vyberu 1 000 000. Nikdy jsem si nemyslel, že vyberu 1,5 milionu, ale že se nám podaří vybrat i 2 miliony za sezonu. To je úžasné, takže děkuji všem našim divákům, kteří za námi chodí a jsou rok od roku nádhernější, lepší, fantastičtější. Takže milí naši diváci, moc krát děkuji. Jaký ten účel peněz je letos? Pro koho? Už mnoho let posíláme penízky na konto bariéry. S paní ředitelkou máme opravdu vzácný vztah a já jsem moc rád, že ty peníze, podněže je to velká nadace, že přijdou tam, kde je jich zapotřebí. A jak to probíhá na vašich představeních? To je dobrovolný příspěvek nebo je to součást vstupného? Jak to je v praxi? Ne, my to máme takové jednoduché a mě to strašně těší, že už si naši diváci zvykli na to, jak to chodí. To znamená, že chlapci chodí, ale už nejen chlapci. Už jsou tam i smíšené páry, které jezdí a velmi úspěšní. To bylo letos ty smíšené páry a mohl bych o nich povídat, o jednotlivých. A takže oni chodí mezi diváky a vybírají do těch pokladniček, pak to spočítají, poslou penízky na účet a sečítají a jsou tam tak šikovní, že vybrali 333 tisíc a nějaké drobné, zrovna jedna parta. Takže já si myslím, že smekám klobouk dolů, že se něco takového podaří. Říká to něco o tuzemské ochotě pomáhat? Já vám řeknu jednu věc. My jsme ještě teď dělali autokino v Dalešicích u elektrárny. Říkám to dobře? V Dukovanech jsme dělali autokino. Jsi to pořád pletu, Dalešice, Dukovany. V Dukovanech a já jsem tam vybíral ty penízky. Jo. A to ty lidi jezdili a takhle tam dávali do ty pokladničky ty stovky, dvoustovky, jsem tam nějaký ty drobný. A my jsme tenkrát za 6 dnů vybrali 80 tisíc, což bylo úplně fantastické, že se něco takového podařilo. A myslím, jenom jednou se někdo zeptal, na co se vybírá, ale jinak všichni už ví, na co se vybírá, proč to děláme. A hlavně takový ten pozitivní nálada, která s nimi jde, tak vždycky všichni v úsměvě, jo, taková pohoda, jo, takže je to prostě, já to nějak nemůžu nazvat, než je to zázrak, že se to takhle děje a že ta víra, jak si v to, co děláme, je u těch lidí, že nám věří a to je strašně zavazující
ale strašně krásné a stojí pro to žít. Přesto je u nás nějaký region, na který jste narazili, že by byl trošku lakomnější, že byste je povzbudili? To ne, to ale to budu bavit, takhle vůbec nechci mluvit. Žádní lakomí lidé nikde nejsou. Ne, tady tyhle zemi jsou určitě dobří lidé. Ale my jsme letos poprvé byli na Valašsku a tam ti páni starostové byli takový opatrní, nevěřili těm svým jaksi občanům až tak moc, jestli přijdou nepřímo a kolik dali. A my jsme tam vybrali v těch, na těch pár místech, ačkoliv jsme tam byli poprvé, tak nám vybrali 150 tisíc, což je taky úžasné. A takže já miluji Valašsko, je to nádherný kus země. A já jsem ho objevoval jsem i ty lidi, a takže jsem za to rád, že na tom Valašsku si, že se tam budeme vracet a že už vybudeme tradici kinematografu také na Valašsku, kde vládne náš patron, snad můžu říct kamarád Bolek Polívka, a já mu blahopřeji k 70. protože byl na začátku kinematografu a vždycky, jak si jsme byli rádi, že ho máme vedle sebe. Už několik minut je dobrým poslem dobrých zpráv Josef Čadík, pan kinematograf. Pane Čadíku, k historii vaší firmy, to mě vždycky zajímalo, je to určitě dneska fenomén, ale jak vás to tenkrát v roce 92 vlastně napadlo? Bylo to 92? No, to nebylo. Jak vás to napadlo? Já jsem totiž byl první, patřil mezi první nezaměstnané, když jsem takhle chodil, protože jsem učil na pedagogické fakultě, rušila se katedra, někteří museli odejít, tak to zrušili a já jsem byl na té katedře, kde se to zrušilo. A já jsem hledal tenkrát nějakou práci, jako, protože jsem učil na pedagogické fakultě, tak jsem říkal, a mám výtvarnou školu, tak jsem říkal, rád bych dělal třeba ředitele základní umělecké školy. Na přítom konkurzu u nás na Vyškovsku ve Vyškově se tam objevil člověk, který říká, a nechcete dělat ředitele okresní správy, kdy já říkám, no já tomu vůbec nerozumím. Ale byla taková nádherná doba. Teď máme 30 let od revoluce. A já na to hrozně rád vzpomínám. Tak jsem se tenkrát do toho pustil. A my jsme tam měli maringotku. A já když poprvé jsem tu maringotku po zimě dával do provozu, tak mě to mělo spíš odradit. Ale ono se tak nestalo. Ono se stalo něco jiného. Takže já jsem, rušili se také kina, takže jsme rušili taky v jednom kině promítačky, tak ty jsme koupili a já jsem koupil maringotku, dali jsme to dohromady a začalo to naše putování a já vždycky říkám, protože já mám také školu, která mě živí, kino mě neživí, tak říkám studentům, musíte prostě věřit svým snům a nápadům, jo. A kdyby mi tenkrát někdo řekl, když jsem kupoval tu maringotku a moc jsem ji nechtěl kupovat, kdyby mi řekl, že budu promítat v Moskvě a v Paříži a v Bruselu a v Kyjevě, tak bych řekl, že to není možné, víte. A tak si myslím, že ty svoje studenty mám vždycky k tomu, aby svým snům a představám o tom, co by chtěli udělat, vždycky věřili a šli si za tím, protože je to strašně jednoduché. Jenom vydržet, mít nápad a vydržet. A když vydržíte a lidé to přijmou, tak jako náš kinematograf, tak pak si myslím, že přicházejí ty úspěchy. Když jste nakousl tu vaši filmovou školu, je to tedy asi váš návrat zase do školství. Co to je za školu? Co se tam člověk naučí? A kde sídlí? No, máme školu v Brně na Táborské a ono to všechno začalo po té revoluci, že budu vychovávat budoucí podnikatele. Pak jsem díky kinematografu zjistil, že je zapotřebí vychovávat mladé lidi, kteří budou rozumět kumštu, ale také se budou muset jaksi orientovat v ekonomice. Takže jsem tu ekonomiku spojil s těmi obory, no a pak najednou začal vynikat obor multimedia. No a pak jsem si otevřel obor multimediální tvorba a tam najednou jaksi je spoustu mladých šikovných lidí, kteří točí filmy a já jsem do toho hrozně rád, že mám to štěstí a že vlastně ty skvělé filmy promítám v našem kinematografu a mám spoustu plánů, takže mě život neustále moc a moc baví a pořád ty nápady, které mám, tak se snažím realizovat, protože si myslím, že to posouvají nejen ty naši mladé a tu naši školu i ten kinematograf, takže už letos, příští rok je 29, pak je 30. Tak jsme si řekli, když jsme jednou vyjeli do Evropy, že bychom to mohli znovu zkusit, když je to 30. výročí dneska. Kam pojedete? To já nevím, třeba po Evropě, i když se objevují různé nápady,
Takže uvidíme, co se podaří. Požádáme česká centra, pokud bude vůle, tak si myslím, že dneska už to nebude nákladně auto a maringotka, ale už to budou ta naše auta, která máme. Takže promítali jsme film Trabanti. Tak jsem si říkal, no to je úžasný, něco takového natočit do kinematografu, tak to je takový můj sen. Tak teď jsem zvědavý, jestli se mi podaří ho zrealizovat. Hmm. Jak to vůbec je s filmy? Podle čeho si vybíráte to, co budete promítat? Respektive frčí americké filmy, frčí české filmy, podle čeho se rozhodujete? Ne, my jsme tenkrát v tom roce 98, bylo taková obrovská náhoda všechno, to člověk nevymyslel, to prostě přišlo a my jsme se toho chopili. Ono bylo tenkrát z té výročí české kinematografie, tak jsme jeli s českými filmy a udělali jsme to nejlepší, co jsme mohli. Takže za ta léta jezdíme pouze s českým filmem a vybíráme to vždycky podle návštěvnosti, podle, jak si bych řekl, kvality také filmu, jo, díváme se na české lvy, sledujeme, jaká je návštěvnost, takže se snažíme na to léto vybrat takové filmy, že si tam lidé vyberou. A ještě jedna věc mě vždycky zajímala, co musí splnit město nebo obec, technicky myslím, abyste přijeli? A tak to technicky je velmi málo, jenom nám připraví zásuvku na 380 a pro kluky sociální zázemí a prostor, na kterém se bude promítat. A ta doba, kdy jsme chtěli být jenom na těch náměstích, aby se o nás vědělo, že existujeme. My samozřejmě na těch náměstích tučí onde jsme, ale už jsme kdekoliv jinde, protože už jsme si díky také vašemu rádiu. A strašně moc vám děkuji, protože všichni si spojí kinematograf a rádio Impuls a je to tak a moc pomáháte, takže ti lidé si nás najdou už pak kdekoliv, kam nás prostě umístí, tak tam jedeme a tam hrajeme a myslím si, že jsou to, mohl bych vám povídat asi hrozně dlouho, všechny ty příběhy, kterými každý den kluci povídají, nebo já jim každý večer volám a ptám se, jak je. A oni mi povídají o tom, co se jim podařilo, co se nepodařilo, jak to vypadá, kde jsou, jo. Takže já si myslím, že je to hezké. A hrovně jsem zapomněl jim poděkovat, protože jsou báječní mladí lidé. No tak teď to slyší. Ne, báječní, opravdu báječní. Vydrží to více než 2 měsíce, vrací se. Mnozí jsou, nastoupí takový bledí a trochu přítěle a teď si mi vrátil klučina o 15 kilo lehčí, šikovnej kluk, říkám, vidíš, jak ti to prospívá takhle putovat. Takže je tvrdá práce. Je to také tvrdá práce, tahat ty traverzy, stavět to kino, ono to jednou za 4 dny vždycky dá trochu zabrat. Hmm. No tak snad poslední otázka, máme pátek 6. Kde jste dneska, kde promítáte? A, tak jestli to jste mě dostal. V Ořechově promítáme, v Ořechově to je úplně nové místo, tak se tam těším, až půjdu domů, že se tam stavím. Pepa mi říkal, jako můj syn, jo, proto jsem šťastný, že zdravím Pepika, našeho malého Pepička, takže je tady šance, když se chlapci budou statit, že i za 50 let může kinematograf existovat. Jo. Takže v Ořechově promítáme v Bystrci, tam se taky těším za klukama, teď ještě někde promítáme, ale už mi to nějak sypadlo. Je toho víc. Kluci někde, ještě já vím, že jsou 4 ještě auta, že jsou venku, takže se budou pomalu vracet. Pane Čadíku, já vám moc krát děkuji, že jste přišel k nám do studia. Bylo mi ctí vést s vámi rozhovor. Mějte se dobře. Já vám také moc krát děkuji a všechny posluchače zdravím, protože vaši posluchači jsou naši diváci a to jsou skvělí lidé. Díky, naschle. Naschledanou.